Hezký den, vážení diváci. Vítejte u zpravodajství 28. týdne, které pro vás připravila Strakonická televize. František Zeman vystavuje fotografie z historie dudáckých festivalů. Fotbalový klub v Sousedovicích oslavil 50. výročí. Strakonické Podskalí hostilo dvoudenní závody ve vodním slalomu. V Maltéském sále je možné zhlédnout výstavu Františka Zemena s názvem Dudáci. Výstava představuje autorovi fotografie z dudáckých festivalů z období 60. až 90. let minulého století. Po mimořádně úspěšné výstavě bejvávalo v prostorách Strakonického hradu má fotograf František Zeman v Maltéském sále další obdivuhodnou výstavu věnovanou tentokrát mezinárodním dudáckým festivalům. Jeho černobílé fotografie ze 60. až 90. let působivě zachytily neopakovatelnou atmosféru ve městě, ve kterém se dudácké festivaly konají už od roku 1967. A na co zve diváky sám autor výstavy? Aby si podívali zpětně na lidi, který dobře znají, který tady hrajou a který jim přinesli prostě radost. Radost těch kvítích volných chvíl. Ano, to je to především a snažil jsem se vybrat opravdu jenom ty fotky, které se tady objevovaly, ty lidi, které se tady objevovaly velmi často a znají se. No. Při vernisáži zavzpomínal známý strakonický fotograf František Zeman na svoji první fotografii z dudáckého festivalu. Úplně první fotka na festivalu je tamta, jak jsou tam ty dudáci, ten průvod. To jsme se potkali na městě a nevěděl, kdo to je. Etnografka Muzea středního Poltaví Irena Novotná na výstavě ocenila, že František Zeman byl jedním z prvních fotografů, který začal věrně zaznamenávat dudácké festivaly. V roce 1967, když festivaly začaly, tak on stál nejenom u průvodu a u koncertů, on se zúčastnil kasací a zúčastnil se i takových těch neformálních chvilek a krásně nám festivaly na svoje fotografie zaznamenal. Takže to si myslím, že je velmi zajímavé. František Zeman je přesvědčen, že pro Čechy je folklor nezbytností a proto se k němu vždycky budou vracet. Tohle ten folklor, to je odvětví, který nezanikne nikdy, to se nepřejí, to prostě asi jako dechovky nebo něco, pořád je návrat k tomu. Na fotografiích je zachycena celá plejáda účinkujících i organizátorů dudáckých festivalů, z nichž někteří už dnes nejsou mezi námi, ale stali se nedílnou součástí historie tohoto dudáckého fenoménu. Pro Strakoňáky bude určitě zajímavé i to, že se tu mnozí poznají, protože jsou tu třeba členové Prácheňského souboru, jsou tu staří dudáci, kteří třeba už i umřeli, takže si myslím, že když přijdou, tak budou moc vzpomínat na taková ta léta minulá, krásná. Jedním z organizátorů a iniciátorů nové fotografické výstavy Františka Zemana je jeho přítel a fotograf Petr Strbačka. Přátelství mezi oběma začalo návratem mezinárodní výstavy Žena do Strakonic. Já jsem přejmul výstavu Žena Strakonice, kterou pan Zeman zakládal. Tím jsme se dostávali ke komunikaci. Pan Zeman mi tenkrát řekl, že se mu vrátil dceru, což mě hrozně potěšilo a bral jsem to jako velké uznání a poděkování. A od té doby s Františkem ohledně ženy komunikujeme častěji, a mně se ho povedlo přemluvit, že ty jeho skvělé fotografie, z kterých nakonec vzniklo bejvávalo, uděláme, tak jsme nyní pokročovali na dudákách a já věřím, protože máme podporu Městského kulturního střediska a města Strakonice, že třeba uděláme ještě něco dalšího, protože je velmi důležitý, že ty fotografie nezůstanou někde v archivu, ale budou dál zachovány a budou moc být využívány pro město a nebudou zkrátka ležet někde v šuflíku a nebo třeba úplně znehodnoceny. Dudáci Františka Zemana potrvají v Maltéském sále po celé prázdniny. Zhlédnout je tedy mohou i návštěvníci letošního 23. ročníku Mezinárodního dudáckého festivalu ve dnech 23. až 26. srpna. Součástí výstavy budou rovněž komentované prohlídky, včetně hlasování o nejlepší fotografii. Tři vylosovaní diváci, kteří odevzdají anketní lístek, vyhrají autorem podepsanou fotku.
Také další výstava v prostorách Strakonického hradu je inspirována dudáckou tematikou. Dudy, nástroj králů i žebráků, je výstava žáků základní umělecké školy, kterou je možné navštívit v sále u Kata. Jedná se převážně o výkresy dětí různého věku, mezi kterými je občas nějaká socha z papíru a koláž. Jedna z vybraných dětských prací se letos dokonce stala předlohou pro propagační materiály Mezinárodního dudáckého festivalu. Letos nás premiérově napadlo to, že bychom mohli použít na propagační materiály ne staré fotky a z minulých dudáckých festivalů, ale že bychom mohli do toho zapojit i děti ze základní umělecké školy. A oni pro nás připravili na téma dudáků a dud asi 55 svých výtvorů, výkresů. A my jsme v Městském kulturním středisku asi 20 lidí, všech zaměstnanců programového oddělení, zkrátka od paní uklízeček až po mě, jsme hodnotili, bodovali a vlastně nejvíce bodů získala toto dílo, které je za mnou. Autorem hlavního motivu letošních propagačních materiálů festivalu je 7letá žákyně základní umělecké školy Naděnka Hušková. Organizátorům dudáckého festivalu se spolupráce s nadanými dětmi zalíbila a chtějí v tomto nápadu pokračovat i v příštích ročnících. V Sousedovicích proběhly oslavy u příležitosti 50. výročí založení místního fotbalového klubu. Začátky Sousedovického fotbalového klubu nebyly jednoduché. Zapálení pro věc ale projevila parta lidí, kterou spojoval zájem o fotbal. Jiří Matásek do této party patřil. Bylo nás kolem 30 lidí, kteří začínali. A začínalo se tím, že se udělalo nejdříve hřiště a pak se začaly stavět kabíny. Kabíny se stavěly svépomocně. Po těchto nejdůležitějších krocích už nic nebránilo tomu, aby se v roce 1968 začala psát historie sousedovického fotbalu vstupem do oficiálně organizovaných fotbalových soutěží. Po 10 letech se založilo družstvo žáků a zhruba po 15 letech přišlo družstvo dorostenců. Od té doby je práce s mládeží v Sousedovicích základním kamenem klubu. Funguje zde předpřípravka, mladší a starší, přípravka a třeba tým mladších žáků. Za posledních 10 let se počet dětí pohybuje kolem 50 aktivních malých fotbalistů. Děti nám dělají radost, nejsou tady jenom děti ze Sousedovic, jsou tady děti ze Strakonic, z Drahkova, z Libětic, z Pracejovic. Prostě všichni z okolních vesnic, rodiče sem vozej a dětem se u nás líbí. Máme tady u všech kategorií kvalifikované trenéry. Organizátoři věnovali oslavám 50. výročí velkou pozornost. Pro děti byly připraveny zábavné soutěže, sehrálo se několik exhibičních utkání. Pozvání přijali i bývalí hráči Slávie Praha, Dušan Herda, Jan Mareš nebo Oldřich Rot. Z řad aktivních fotbalistů doplnili seznam hostů, například Jan Zušťák nebo Václav Mrkvička. Všichni rádi přispěli svou účastí k příjemnému slavnostnímu dni, oslavující 50 let sousedovického fotbalu. V lidském životě je to dlouhá doba, za kterou se dá udělat hodně, hodně pozitivního a já si myslím, že sousedovičtí fotbalisté se mají čím pyšnit, protože 50 let udržet klub v chodu, fungovat s mládeží je opravdu výborný výsledek. Důležitou součástí slavnostního dne byla vzpomínka na hráče a činovníky klubu, kteří se výročí nedočkali, a předání pamětních medailí bývalým i současným hráčům a činovníkům klubu. Jedním z oceněných bývalých hráčů byl i diskjockey František Mareš, který se postaral o závěrečnou retrodiskotéku. Country taneční kapela Sluníčko Strakonice zorganizovala již 18. ročník taneční přehlídky Dance Show. Několikahodinové představení tanečních skupin všech věkových kategorií se uskutečnilo v letním kině ve Strakonicích.
Na 26 souborů z celé České republiky se sjelo do Strakonic na tradiční taneční soutěž Dance Show, kterou pro milovníky tance připravila taneční country kapela Sluníčko Strakonice. Je to 18. roční taneční přehlídky Dance Show, včetně soutěže o strakonický putovní pohár v různých žánrech, jako je disco, break, parketové taneční kompozice, country a break a step. Do soutěže, které se zúčastnili tanečníci ve věkovém rozmezí od 3 do 50 let, se mohly přihlásit všechny soubory, které tancem žijí. Nás mrzí to, že strakonické soubory se do dnešní přehlídky nepřihlásí a přihlásí nám sami cizinci, jak se říká, jako je Praha, Prachatice, Hostivice. Jednou z mnoha tanečnic byla i Kateřina Petrášková ze souboru Karmína při taneční skupině Sluníčko Strakonice. Kateřina si den plný tance velmi užila, a to i přesto, že celou taneční show doprovázelo velmi intenzivní vedro. Tato nadšená tanečnice se zúčastnila této soutěže již po třetí a jistě ne naposled. Nejdřív jsem tančila zumbu a pak kvůli nedostatku času jsem hledala nějakou alternativu a zrovna otvírali kurz orientálních tanců. Spokojen s výsledky soutěže byl i předseda poroty Michal Varnuška. Myslím si, že úroveň neustále stoupá. Byli jsme tady vlastně dvakrát, třikrát, teď je to naše čtvrtá účast a protože děcka i vlastně ostatní tanečníci snaží a úroveň jde nahoru. Všechny taneční soubory předvedly skvělé choreografie. Jedinou vadou tanečního odpoledne bylo až přes příliš horké počasí, které zužovalo nejen tanečníky, ale i diváky, kteří se v areálu letního kina neměli kam schovat. Přesto ani počasí nezabránilo tomu, aby si všichni z protancovaného dne odnesli spousty pěkných zážitků. A pojďme ke sportu. Na přelomu června a července se na Podskalí uskutečnily dvoudenní závody ve vodním slalomu na divoké vodě, které uspořádal domácí kanoistický klub Otava Strakonice už po 29. Na řece Otavě se představilo 350 závodníků z celé České republiky ve všech věkových kategoriích, od nejmenších 8letých až po veterány. Závody ve Strakonicích patří k největším veřejným závodům v republice, a to hlavně díky vysokému počtu přihlašovaných závodníků, které do města na Otavě láká specifické prostředí a atraktivní trať. Za 29 let existence strakonických slalomů se na Otavě představila celá řada vycházejících hvězd tohoto sportu a pozdějších olympioniků. To nám potvrdil předseda oddílu Otava Strakonice Václav Vondra. Začínali tady všichni naši špičkoví závodníci, Vavřinec, Hradílek, Jiří Prskavec, všichni naši olympionici a špičkoví závodníci znají trať ve Strakonicích. Ta trať je tady rozhodně specifická oproti všem tratím v republice, protože je tady slepý rameno, který nám pomáhá k vracení se lodí a je tady hodně prostoru. Město nám pomůže, že nám pronajíme zdarma vlastně prostory na parkování i tady to, v tom okolí jsou to pozemky městský, máme to zkrátka k dispozici. A to se tady všem hrozně líbí a strašně se sem rádi vracejí. Domácí klub Otava Strakonice měl na startu celkem 11 závodníků, mezi nimiž byl hlavním favoritem na umístění Jaroslav Hajduch. Atraktivitě závodů napomohla letos i vyšší hladina řeky, která v minulých ročnících nebyla samozřejmostí. Nejúspěšnějším domácím závodníkem se stal 13-letý Jaroslav Hajduch, který ve své kategorii v sobotním závodě dosáhl na třetí příčku a vysoké ambice netajil ani v průběhu nedělního dopoledne. No tak dneska je mnohem lehčí trať, než byla třeba včera. A mně se ta trať jako včera líbila víc, ale tohle je lehčí, no zase. Podle mladé naděje strakonického klubu patří domácí závod mezi pohodové. Tak třeba tady je jako o hodně klidnější voda než třeba v Českých Budějovicích. Plán do budoucna má Jaroslav Hajduch jasný. Napodobit úspěšné starší kolegy, kteří také prošli strakonickými slalomy, a dostat se až na olympiádu.